To je mazec. Pavlíku, kam jdeme? Jdeme na klobásu. Jdeme spát. Jdeme na klobásku. A máme večeři s sebou. Kde máme k večeři? Kde máme k večeři? Čipsky. Čipsíčky. Hej, hej. Kdybych zakop, tak mi řekni. Jo, my jsme naprosto střízliví. To je kolik hodin? Zhruba půl třetí ráno? Půl třetí ráno. Tady je nějaká řeka. Kde je za řeku? Kde je za řeku, Pavle? To je Vltava? Labe. Labe? Labe? Tady je Labe. To černý, to je Labe. A to bílý, to je Pavel. A my jsme nad Labem. A my jdeme asi 6 km do mléko je na klobásku. A my si myslíme... Ne, mléko je, jsou kilometr a půl, ale my jdeme 6. Protože my jsme nejlepší. My si to říct, myslíme, že... Že to přece je nejkratší. Ale my si myslíme, že ta klobása už nebude. Já to vím, že tam nebude. Pavlíko, ty jsi mokrý, viď? Mokrý? Jsi mokrý ještě? Jsem vlhkej. Nebo vlhkej? Vlhkej. Vlhkej. Je, podle ti bramburka. Se šlápni, až se netrápí. Ne, to je pro ryby. Už je v labi. To je pro ryby. Další. Ať se netrápí. Tak jdem. Dlouhá cesta před námi. Ne. Já jsem tady k Petrovi. Když ho natáčíš, tak to slyšet. Já jsem řekl, žádný intimnosti natáčím. Jestli bude klobása, bude klobása. Jestli nebude klobása, spíme na ostrově. Pavlíku, ty víš, že to je blbost, ty vole. Blbost. Ty vole, chceš ve 3 ráno plavat na ostrov, no, stavit tam. Jasně. Jo, všem jsem suchej. Suchej tam, mokrej ven. Nej nám pábu, dobrej den. Blbost. No, tak tohle je Labe. No. Tak jdeme domů. Jsme zůstali doma, jsme to užili víc. Počkej, to nemůžeš říkat, to natáčím, vole. To je výborný den. Určitě jak doma. Ani nevíme, kde jste. Jo. Určitě spíte a my si tady užíváme. No jasně. Večeříme královsky. Večeříme královsky. Já už na tu klobásu. A jdeme na hotel. Hotel Peugeot. Tak to je výborný hotel. Jdeme na hotel, který ještě nemáme postavit. Chále, budeme stavět dneska. My jsme dneska ještě nestavěli. Já stavím už vůbec. Ale mi to hodno platí. Počkej, tady je Mexiko, vole. Všichni jsou už v Mexiku. Buenos dias. Já taky jdu. A všichni jsou už v Nešvile. Jenom ty v práci. Jenom ty v práci. Debile. Ale ty tak je fajn, že si pamatuješ cestu, ne? Jako texty? No, cestu. Je cestu, no, ale já jsem si ji natáčel, ale jdu podle ní. No, tak to je důležité. Třeba tohle tu lampu, to znám vůbec paměti. Ne, já si myslím, že tohle je věšňová, ale romantika. Maximálně, výborný. To baví. Hezký. Je to takový uvolňující. Žádný stres, kurva jenom hlad. Večeříme, ne? No, výborný. Plný čipsy. Hej, víš, jaká to je dálka před náma? No, víš, kolik je to kalorií? Tam jde v dálce, jako ty světýlka, jo. Tam jde v dálce, jak jsou ty světýlka, tak ještě asi o 10 km dál jsme. Tak ty jde světýlka, tak za těma světýlkama někde v dálce, tam teprve máme auto. Tam za těma světýlkama. No. A možná ještě dál.
Počkej, natočím komín, vole. To je tady krásně, natoč komín, jasně. Komín. To je komín na Ratovicích. Já si myslím, že komín... Stojí pěkně. By se měl natočit. Ale že pěkně stojí, veď? Určitě. A to je v tuto chvíli jediný, co tady stojí. Já si myslím, že takhle stojí každý ráno. Počkej, on se vyčurá a zase tak ne. Takže každý ráno budem říkat, tak v Neratovicích. V Neratovicích, jasný. Jo, prosím. Říkáme tak na čo, už neříkáme tak na to. Říkáme tak na čo. Ale počkej, já to utnu. Pokračování v mlékojedech teda. Okej. Dobrou noc.